Takže čau ty lidi, já vás vítám u tohoto videa, dneska budeme natáčet jako obíčko, ale ne ledáky. Pokud zemřu, tak se budu muset polít studenou vodou. Takže dokoukejte video až do konce, dejte like a odběr a jdeme na to. Vážně se nechci polít, protože to je vážně studená a nechci být tady celý mokrý, protože jsem to tady vyleje na všechno, na klávesnicu, na všechno. Trochu vím, jako, že to zmizí, ta černá taková věc. Protože reálně nechci mluvit. Zatím můj úkolem je, aby jsem dala 50. stage. Takže asi to mám mít. Já už vím, co mě čeká. Já vážně doufám, aby se mi tady to video povedlo, protože ho zase znova natáčet nechci. Takže tady je voda a nebojte, nebudu to prostě vylejvat celý. Vyleju jenom trochu, aby mi to vyzvělo do konce videa. Tak, čau. Já jsem z toho tak mokrý, že mi z toho spadnul telefon. Drž telefon a já mám jednu mokrou ruku a druhou nemokrou. Jak budu teďka hrát normálně? Tak super. Doufám, že tam jde vidět. Reálně doufám, protože já to koukám tady přes zrcadlo. Tak super, jestli tohle to bude mít pod 50 views, tak já nevím. Tak já normálně se poliju studenou vodou, ale celý rovnou. Dělám bucket challenge, ne. Tady nejde shift lock. Ale já to dám, jsem profesor. To studí. Tady to je v pohodě, tady to prostě jako přeskáču. To je easy peasy. Já ještě vidím, jak ze mě kape ta voda. Ale je dobrá docela. Příště to udělám s vodou z záchodu. To bude mít víc views. Jestli chcete další challenge nebo lepší, no tak mi napište. Tohle nemůžu brát za smrt. Musím brát. Já reálně doufám, že mě tam jde vidět dobře, takže... Co dělám se svým životem? Please help me. A pak budu ještě muset dojít po vodu, protože tohle vím, že není všechno. Já se radši reálně budu snažit. To studí na mé bříško krásný. To studí. La. Dneska jsem si musela vzít pěkný oblečení na to, aspoň, že je špinavý. Hnedka hodím do práčky. Do práčky, krásně, umím krásně mluvit. Já reálně doufám, že už znova nezemřu. A proč to je tak dlouhý? Ať už to končí. Ne, už to vidím, že to končí. Hopa. To nemyslím. Jsem se chtěl. Dobré. Tak. To si nikdo nevšiml. Já reálně doufám, že tam jdu vidět dobře. Když se mi to znovu natáčet, vážně nebude chtít do já reálně pak budu muset ještě dojít pro vodu. Já jsem teďka vylil všechnu vodu, kterou jsem tam měl. Co dělám se svým životem? Co dělám se svým životem? Já se nechci uchýlit jako pro tu vodu, ale budu muset. A to studí, zima. La. Já už se reálně budu snažit, protože nechci chodit pro vodu, protože jsem línej. Já reálně doufám, ať tady aspoň těch 50 views bude. Já jsem reálnej debil. Já se můžu reálně asi zabít už. Já jdu pro další, ježiš tam. Nebojte lidi, mám tady další vodu do zásoby ještě, ale nebojte, nezapomněl jsem, jdu se znova polejt. Co dělám se svým životem? Já už jsem na to jako zvyklý, to je takový jako normální denní rutina prostě. Tohle je spíš odpolední rutina. Já to radši budu skákat normálně.
Já už úplný hovno vidím. Já nevím, co dělám zase nejde. Proč jsem si vybral zrovna, že budu youtuberem. Už chápu, proč říká, jak to je těžký. Já nechci znova umřít. Já nevím, jestli tady na to vidět, ale mě totálně slzejí skoro úplně oči. Nebo já nevím, jestli mi slzejí, ale prostě... Asi nevím. A totálně mě štípou, jak tam je ta voda. Tím pádem to znamená, že víc úmrtí a tím znamená víc polití. Já to vážně nechci. Dejte like a odběr, prosím, že tady trpím jen mi zima. Ukáž? Počkej, to musím přeskočit, to já se nenechám opálit. Do prdele! Já nic nevidím! Teď si málem zemřel. Já nic nevidím, prosím. Prosím! Ne! Já nic nevidím. Proč já? Ježiši, proč já? Že to nebude mizet, nebo že tam nebude nějaký, že to zmizí, já nic nevidím. Tohle je challenge, ale to je dvakrát těžší challenge, protože já u toho zároveň nevidím. Proč já? Proč já jsem si musel vybrat, že budu youtuberem? Je to odběr, ale já jsem neumřel, no tak já se vůbec jako nezlobím, že jsem neumřel. Hele, já už jsem vyplejtala další vodu normálně, takže já se budu vážně snažit jako neumřít. Já bych se... Ty vole, já jsem celý mokrý. Hurá, donesl jsem další vodu. Hurá, či konečnou radši na mě. To je zima reálně, to je zima jako prostě. To je zima. Dobrý! Já se rád nebudu. Já nic nevidím jako. A kvůli tomu to asi nebudu týden na počítači, protože mám celou mokrou židli. Jako a jo, vlastně však jsem si mohl vzít z kuchyně, no to už je jedno. Tak budu muset dělat na židli z kuchyně, no. Blbý. Jo! 30. stage. Tu jo, aha, dobrý. Já jsem si ty černý tady nevšiml. A nic nevidím. Mně se tady dělá normálně louže. Ty vole. Já až to budu stříhat, já nevím, jestli tam budu připadat totálně cringe a trapně. Prosím, já nechci pro další skleničky. Prosím. Do prdele! Moje podložka to taky schytává, ale zase to nemůže, jenom já jsem debil. Už nechci být mokrý. Mě už je zima dost. Ne! Počkej, bude to fungovat? Asi ne. Tak já jsem taky úplnej kripl. Já jsem jako takový zvyklý, no. Taká jako zvyk už pro mě. Hele! Yes! Jsem ale borec. No, tak dobrý. Já to piju tu vodu, protože ona mi stříká po nose do pusy. Dejte like, pošlete to všem kamarádům, aby si taky mohli zasmát a říct, jaký jsem kripl. Já vážně doufám, aby nepřišli moje rodiče. Reálně v tom doufám. Jako, tak si děláš? Já jsem si myslel, že už nebudu muset chodit. Aha, tak dobrý. Yes, tady je real. Tady je real, super. Tohle to je jednoduchý aspoň, tady je real. Tak. Ne!
Já doufám, že to vážně neschytá žádná elektronika. On se tady usmažím jako kůře. Tady budou muset jít normálně. Já cítím, jak mi mrzne prdel. Zima, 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 zima. Zima, zima. Foxy, nazdar. Myslíš mi pomoct mě povíst na zádech? Do prd. Já jsem si už byl jako šťastný, že už nebudu muset jít pro vodu, ale budu muset. Jestli chcete další díl, ale že budu muset na sebe vylít celou sklenici, pokud jednou umřu, tak dejte like, odběr a napište nějaký hezký komentář. Stačí tam napsat, že jsem cripple a už tohle nedám dělat. Nebo stačí napsat, že jsem cripple, ale můžeš v tom pokračovat prostě. Já reálně doufám, že už to dohrám, já už nechci umřít! Už to je prostě jedno. Dobrý. Já to dám. Zima. Tak ale už dost. Tak super. Ale to já vidím zase úplný hovno. Super. Jo, ono to bude to poslední. A teď to bude tady to. Poslední, pojď. Tu jsem. Ani hovno. Jo, jsem. Ani hovno. Ani se jim. Kámo. To je zima. Ne! Yes. Pojď, checkpoint. Dobře. Do prdele. Tak nic. Já už nechci znova být politej. Ne. Asi potom hnedka půjdu dát teplou sprchu, nebo já nevím. Nebo vanu rovnou. A budu tam vole 2 hodiny. Radši udělám obskoky. Ale já nemám shift lock. Už jsem málem zapomněl. Já jsem jako na tohle zvyklý, no. Aha, tak to je v chillu. Není v chillu. Jo. Není to v chillu. Já nevím. Já nevím ani, kámo, jaká by je. Já už nevím. Kolik je tady obskoků, pojď. No, super. Superový. OK. Neříkej, že 45. level nebudu dávat už. Já se na to můžu vysrat. Pomoc. Už jsem tady s další vodou, já vůbec nevím, co dělám se svým životem. Jo, myslím, že to je nějaká zkratka. Už tady nefunguje shift lock. Nefunguje mi prostě shift lock. Já už se vlastně potom nebudu muset koupat, to je super, no. Pro mě tam. Já jsem si dal...
Teď už to je v pohodě, no. Já si myslím. Dobré. Já cítím, jak mi teče za židla. Proč to zní jako něco jiného? A něco divného. Hele, už to bude. Ale nechci jít. Jo. Hele, židle, prosím, přestaň, jako je to vážně divný, co děláš. No, dobrý. Hop. A tohle bylo easy. Už se můžu jít, tam tady nebo tam, to je taková rutury. To je lehčí. Co jenom, aha, mě to dává asi na jeden hit, co? Já to zkusím. Jo, já jsem taky úplný kripl. Já jsem taky úplný kripl. Nechci jít. Do prdele. Já zkusím jít tam. Už jenom 2 levely. Ne! Tak to jdu zpátky. A to skipne všechny. No to radši do tury asi. Já se na to můžu spítko jela? Ale to vyspíš to. Aha, no tak to si pokač. Vlastně regulárně z toho klepu, jaká mě zima. Co to bylo? Já už budu té vody spotřebovat málo, protože nechci jako tady zima. Prosím, já třeba zkusím, jestli to není jako, že jestli týpek si říká, já to udělám jednoduše. A tak ne. Jako jestli to nebude v jedné řadě. Že jako řekneme si, prostě půjdu radši parkour než tohle. Prostě to je v jedné řadě. A nemusím tady zkoušet. 2,5 dne není. Prosím. A to přežiju. Tak ne. Já se regulárně někam budu snažit. Počkej víc, nebudu srabák. Srabák nejsem. Možná trochu. Ne. Yes. Yes. Yes, yes, yes. Jo. Jo. Já to dál. Ukaž, co mi z toho padne. Meč. Meč. Za to jsem čekal tady půl dne. Teda no, to spíš jako uměrně. Můžu aspoň tady zavírat a otevírat dveře. Ne. To nevadí. Hlavně, že už to máme za sebou konečně. Jak si vidět kitchen. Kitchen. Aha, tak on tady. Já to dokončil, lidi. Já to lidi dokončil, já si nevěřím, já se tady klepu totálně jak klepoun. Já tomu nevěřím, lidi. Já nevěřím vlastním očím, že jsem to dokázal. A nezmrznu. Jsem tady. Tady jde nějaký kód. Cože? Já to celou dobu můžu mít tady ten, ale takovýhle post. Já už vím. On se tady takhle dává shift, ale mě to neotáčí. Aha, tak to pak jo. To by, aha, mě to neotáčí. Ale já to přežil. VIP, aha, no, to si nebudu koupovat, super.
Takže já se tady s váma loučím i ve hře, i v realitě. A já si dát asi takovou sprchu, nebo já nevím, asi udělám další díl. Ne, na to ne, reálně. Pokud tady bude hodně zahrnutí, hodně lajků a hodně komentářů, tak to udělám. Takže já se s váma loučím a čau!